Já věděla, že přijdeš. Chce s tebou ještě mluvit. Spěchal jsem, jak to šlo, Rosso. Jak mu je? Přišel právě včas. Vše je v rukou božích. Eduardo, Angelo je tu. Papa, to jsem já. Můj synu. Papa, co pro tebe můžu udělat? Pojď blíž. Blíž. Silum! Nenapravitelný. Co jsem udělal? Jsi gangster. Loupíš, kradeš, vraždíš lidi. Děláš celý rodině jen hanbu. Indecente. Promiň, papa. Co mám dělat, abych tě usmířil? Oh, tak ty si chceš usmířit svýho tátu. Aby umřel šťastný, hm? Samozřejmě, papa. Tak ty chceš, abych umřel? Ach, papa, ne! Angelo, Angelo! Chci, abys mi něco slíbil. Řekni, co chceš, udělám to. Přísahej před celou rodinou. Před otcem Klementem, přísahej při Ježíši Kristu a Madoně. Co? Přísahej, že budeš slušný člověk. A zdáš se života v hanbě. Ale papa... Padre Venekví. Ano, ano, jsem tady. Venekví. Slib to. Dobře, papa. Když je to tvý přání, splním to. Slibuju. Teď můžu umřít. To, abys nezapomněl. La tua va tornare alla città, la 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 la. Nova uvádí. La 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 la. Ah, deve vivere, deve piacere, deve piacere. V hlavní roli v českém znění Pavel Rýmský. Oscar. Hrají Tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, donna ragazze, vecchie fanciulle, quella parrucca, presso la barba, quella sanguigna, presso il biglietto, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, quella parrucca, presso la barba, presso il biglietto. Figaro, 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 ahimè, ahimè, ti furia, ahimè, ti cola, una alla volta, per la carità, per la carità, una alla volta, una alla volta, una alla volta, per la carità. Figaro. Kostýmy. Střih, výprava, kamera, producent, námět, scénář. A
Abramo Figaro, bravo, bravissimo. Abramo Figaro, bravo, bravissimo. Ti fortuna, ti fortuna, non ne carrà. La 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 Režie. Bravo! O měsíc později. Vítězí. Full House. Sakra, myslel jsem, že blafuješ. Stiš to rádio, zbudí šéfa. A konec, Ravi, kasino zavírá. Eso, dej se do toho melounu. Jo, jo, jo. A hoď s sebou. Šéf začíná novej život, vzpomínáš? Jo, snap z provolone se živí poctivě. Není to vůbec koše. Co pak se bankéř může jmenovat Snaps? Vrážet prachy do banky? A Snaps? To bude nějaký švindl. Žádný švindl. V poledne podepíše s těmi bankéři smlouvu. Kruci, mám v troubě ty buchty. Víš jistě, že to je pravda, Pětko? O, je to pravda, pane Vendetti. A bude to velký. A stane se to dnes. Ježíš, s Benjenovým gangem určitě. Klid, brouku. Oh, Benjen, jo, to je on. To bude ono. Jsem si jistý, že jsem zaslech to... Ty věříš Bonzákovi? Ale jsem placený informátor. To je poctivý povolání tohle. Dáte mi teď mou pětku, pane Vendetti, jo? Dej mu dvacku. Je to záloha. Kdybys něco slyšel. Děkuji, pane Vendetti, děkuji. Čekal jsem nějakou zradu. Provolené s námi nehraje čistě. A jak se s Snapsem naložíme? Podle 11. přikázání. Skrouhni bližního svého, než skrouhne on tebe. Nechtíčky jsou hotový. Budete si ještě něco přát? Sledovat cvrkot na hřbitově je větší vzrušo. Ještě, že tady dneska končíme. Tum je vsteky bez sebe. Celý roky se snažil Snapsovi něco přišít. Proč se vsteká? Můžem za to my? Ten chlápek seká dobrotu, že ani nepís. Tumi? Já to zved posledně. Zdravím, Tumi. Čekám, že mi oznámí, že na toho hocha přes ulici máte za skulový. Samý Blumy, Tumi. Tak se vzpamatujte. Slyšel jsem, že se dal dokupy s Obenienem z Chicaga. Proč se na to nevykašleš? Co když fakt začne sekat dobrotu? Hele, já ho znám. A pamatuj, starýho kozla nový triky nenaučíš. Chceš říct psa? Chci říct nepsa. Hele, kdyby se tam něco šustlo, cokoliv, okamžitě mi zavolej. Jasný? Jasný. Hele, mrkni se. Už běžím.
Ale. Náš svatý toník. A jeho kasička. Chci mluvit s panem Provolonem. Co? Hej! Vypni ten kravál! Říkal jsem, že chci mluvit s panem Provolonem. Okamžitě. Nevzpomínám si, že bys byl na dnešek objednaný, Anthony. Ne, mám bratry Finucciovi na 9.30, doktora Pula v 10.30, otce Klementa na 11 a bankéře v poledne. Ale nemám tu žádnou schůzku s účetním. Hele, Aldo, vyslechni mě. Je to naléhavý. Šéf nikdy nevstává před 9, to vždy ctili i Poldové. Beru to na sebe. Na sebe, jo? Ale vzbudit ho mám já, že jo? Řekni, že je to věc života a smrti. Tak jo. Ale nebude se mu to líbit. Počkej v obejváku. Ten fracek má ale kuráž. Takhle mi rozbordelit program. Kam se řídíš? Jdu ho vzbudit. Nemáme ho rušit. Chce se na ty bankéře vyspat do Růžova. Je to naléhavý. Nenech mě zabít. Doufám, že nekecá. Já ho varoval, šéfe. Endory tvrdí, že jde o život a smrt, šéfe. Přestaňte mi říkat šéfe, není to slušný. Promiňte, šéfe. Tak, co se děje? Skončila prohibice, další krach na Wall Streetu. Chci s váma mluvit o samotě. Jsme tu sami. Aldo, snídani. Půlku grapefruitu. Nadílky, střešní uprostřed. Topinku. Světlou. Slaninu. Libovou. Kávu. Černou. Dvě kostky. Běž. Už běžím, Snapsy. Teď už, pane Provolone, jestli mi řekneš před těmi bankéři, jinak skončíš. Ano, pane Provolone. Najím se na dvorku. Chci říct, v atriu. Ano, pane Provolone. Jak se začne přát, pane Provolone? Že nevíš, co je atrium, Anthony? Ne, pane. Je to jako dvorek, ale kolem jsou takový jako sloupy. Děkuju, pane, nevěděl jsem to. Zabarkuj. Každý den se učím jedno nový slovo. Měl by si rozšířit slovní zásobu, někam to dotáhnout. Jsem účetní. Mý dnešní slovo je... expeditní. Být výkonný a rychlý. Takže, Anthony, buďme expeditní, tak proč si mě budil? Dobře, pane Provolone. Se vší úctou vás tímto žádám o zvýšení platu. Uši už mi asi neslouží, o co mě to žádal. O zvýšení platu. Slyšel jsem dobře. Zbláznil ses? Až uslyšíte, proč? Neřekl bys, že si moc troufá. Má docela kurá, šéfe. Říkej mi, šéfe. Promiňte, šéfe. Vím, že dnes není ten správný den. Co povídáš? Jestli to dneska vyjde. Zaklepejte na dřevo. Budu ve správní radě. To já vím a neobtěžoval bych vás, ale láska nás nutí dělat divné věci. Co má láska dočinění s tvým platem? Servuji snídani. Servíruji, ty ignorante. Zapíšu tě na hodiny kultury jazyka u doktora Poola. Když musím já, musíš ty taky. Najednou je z něj Duce Ellington. Nezapomeňte na bratry Finucciovi v 9.30. Jo, pojď hochu, sednem si na atrium. Na kluka z pazderny dobrý, co? To všecko moje žena má úžasný vkus. Tak, kvůli jaký buchtě jsem vstal ve 8.43? Nerozumím. No, mluvil jsi o lásce, tak snad jde o ženu, ne? Je to skvělé děvče, z velmi bohaté rodiny. Chci jí dnes požádat o ruku. Není láska úžasná? Máš mý požehnání, gratuluju tobě i tvý nevěstě. Nemůžu se s ní oženit, dokud jí nezajistím takový život, jaký má u svých rodičů. Tak jí nech bejt, chce jen vytřískat prachy. Ne, pane, přesně naopak. Ona je moc hodná a je uznalá. Koukám, že si tě ta kočička pěkně omotala kolem prstu. Dobře, kolik ti platím? 400 měsíčně. A kolik bys chtěl brát? 1400 měsíčně. Dám vám pár minut na úvahu. To nepotřebuju. Vypadni z mýho atria, ještě že se toho nedožil tvůj táta. Přísahám na jeho hrob, nechtěl jsem vás rozčílit.
ale nemáte představu, jak těžko se dnes dvěma mladým lidem začíná. Včera jsem to říkal panu Lipinskému. Lipinskému? Ano, panu Myronu Lipinskému. Štístku Lipinskému, tomu gangstrovi, jak se můžeš stýkat s takovým lotrem? Hledá účetního, ten jeho umřel ve spánku. Myslíš, že by ho dokázal odprásknout, kdyby byl vzhůru? Poslouchejte, pane. Pan Lipinský je ochoten mi platit 14 měsíčně. Zákeřnej podvraťák, nestydí se lanařit kohokoliv z mých chlapců. Tak dobře, dám ti 1200. Pane Provolone, jsem dojat vaší důvěrou v maličkost. Měl jsem ho radši poslat vymáhat dluhy, je to umělec v loudění. Takže můžu počítat z 1200? Jo, máš je mít. Běž se vyjádřit. Pane Provolone, je mi nesmírnou ctí požádat vás o ruku vaší dcery. Co jste řekl? Ano, má vyvolená je vaše dcera. Má dcera? Jak to, že znáš mou dceru? Známe se z klubu 33. Z tý nálevny? Je to nesmírně noblná levna. Ještě k tomu špeluňka, kam nedodáváme. Šéfe, ovládejte se. Já to s tím vyřídím. Jak to, že máš bouchačku? Dej jí sem. Nával. V tomhle my už nejedeme. V poledne se staneme bankéři. Smím už teď stát, pane Provolone. Promiň, neovlád jsem se. To nevadí. Znovu uctivě žádám o dovolení vzít si vaši dceru za ženu. S 1200 měsíčně musí mít lepšího muže. Ano, zaslouží si muže, který vydělává 1400. A takový ho i dostane. A nebudeš to ty. Kony, přines mi zažívací sodu. To je Aldova práce. Tak to Aldovi vyřiď. Ano, šéfe. Neříkej mi šéfe. Promiňte, šéfe. Vážně si myslíš, že ti dovolím vzít si mou dceru kvůli jejímu věnu? Pane Provolone, nemiluji vaši dceru kvůli věnu a dokážu to. Jo? Jak? Až se s ní ožením, chci dát veškeré své jmění. Kolik může mít guma jako si ty? 48 642 $30. Ušetřil z 50 táců ze 400? Ukradl jsem vám je. Cože si? Klidně si sem přijdeš a řekneš mi, že jsi mi ukradl 50 táců? Taková drzost. Mám ho odprásknout. Dej sem tu stříkačku, Aldo, víš, co jsem ti řekl. Jseš komorník. Ta komorní. Patří k rodinnému pokladu už léta. Nekvákej. Čekám, jak to vysvětlíš. Měl bych začít od začátku. Začni tam, kde jsi ukradl prachy. Když jsem u vás nastoupil jako účetní, měl jste v účtech chlívek, ble. Chceš říct, že teď v nich mám chlív? Neříká se chléb. Měl jste velkou režii a dosahoval nízkého čistého zisku. A to jsem změnil. Poslal jsem ti k Vánocům dárkový koš, ne? Vysoké zisky z vydírání jsem investoval na podporu rozvoje pašování lihovin. Díky tomu jsme pořídili každou láhev piva o 10 levně. Vydělával jsi, abys měl z čeho krást? Pak se stalo něco divného. Udělal jsem malou účetní chybu. Takovou, která mě stála 50 tisíc. Nepředbíhejme událostem. O, promiň. Jen malý omyl při sčítání. Na účtech jsem omylem snížil vaše náklady jen o 5 centů místo o 10. Když jsem si ten omyl uvědomil, chtěl jsem vám o něm říct, jenže... Nevzpomínám si. Kde jste v Chicagu? Na svatého Valentína. Já ne. Ticho. Vím, že bylo svatého Valentína, protože v ten den jsem poznal vaši dceru. Ve Vendettyho nálevně zabijuji. Byla to láska na první pohled. A tehdy jsem změnil tu malou chybu v klíč ke svému štěstí. Zatajil jsem ji a peníze si nechal. Věděl jsem, že velký muž jako Angelo Provolone nebude svému budoucímu zeti vyčítat bětník, který ostatně chci stejně dát jeho dceři. Úžasný chlap. Dokáže člověku lichotit a současně mu vrazit kudlu do zad. Nejsem na svůj čin pyšný, pane Provolone. Ale abych získal srdce vaší dcery, udělal bych to klidně znova. Fakt ty tak hrozně miluješ? Ano, pane. A ona ví o těch tvých machinacích? Ne, pane.
A ona tě miluje? No ano, tím jsem si jist. Vlastně poskytla mi i důkaz. Důkaz? Jaký důkaz? Aldo! Kvůli čemu ho voláš? Myslím, že budete potřebovat další sodu. Proč? Uvědomte si, pane Provolone, že je rok 1931. Jsme přece dospělí lidé, nebo ne? Čichám čertovinu. Vaše dcera a já jsme milenci. Co? Pic si ho! Moment, šéfe, čekáme společnost, nemůžeme mít v baráku mrtvolu. Má pravdu. Není to vhodné. V žádném případě jsem neměl v úmyslu vás rozčílit. Proč bych se rozčiloval? Vzbudíš mě a jen tak mi řekneš, že kradeš mý prachy a spíš s mojí dcerou. Copak je to nějaký důvod k rozčilování? Máš kliku, že jsi mě nerozčílil dnes. Kdybys mě byl takhle nerozčílil včera, měl bys na sobě betonový kimono. Nečekám, že mě odpovíte hned. Ovšem! Chci si totiž napřed promluvit s mojí sladkou holčičkou. Hezky si popovídejte jako táta s dcerou. Já se zatím projdu kolem domu a odpovíte mi, až se vrátím. Taťko? Ty mi neříkej taťko. Hej, šéfe. Ty mi neříkej šéfe. Promiňte, šéfe. Ukážu ti dveře. Tady jsou dveře. Opouští dům. Zapiš čas. Můžu s váma mluvit, pane Provolone? Ne. Liso? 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 Liso! Okamžitě otevři! Liso! Liso! Tak ty se teď přede mnou zamykáš. Děvče potřebuje soukromí, tati. Jsem už dospělá žena. To jsem slyšel. Co tím chceš naznačit? Jen se neupejpej, vím úplně všechno o tvým hochovi. Nebo mám říct, milenci? Ty to víš? Ano! Děláš týhle rodině jenom hambu. Indecente! Tati, uvědom si, že už nejsem malá holka. Hele! No tak schovej! Vždyť jsem tvůj otec! Tak, jak ses to o nás vůbec dověděl? Ten Lotr se tady objevil a požádal mě o tvou ruku. Ale proč pláčeš? Protože jsem tak šťastná. Bála jsem se, že mě opustil. No, to by byla klika. Jak to mluvíš o muži, kterého si chci vzít? To opičáka si nevezmeš. Vezmeš si muže, kterýho jsem ti vybral. Bruce Underwooda třetího. Nechci si vzít Bruce Underwooda. Je to snob a má uhry. Stačí rande s tebou a bude fešák. Jen pokračuj, urážej mě. Matka, a já jsme tě poslali do nejlepších katolických škol a co z toho? Ta vostuda. Vypadáš, jako bys právě utekla z nějakého šantánu. Já jsem moderní žena 30. let. To je tou hudbou, kterou posloucháte. Bing Crosby, Jeb Jalovej. Nemysli si, že neznám slova mazlivý miny. Připadám si tady tak spoutaná. Chci plavat v kanálu La Manche, nakupovat v Paříži. Chci ležet na pláži v Honolulu. To všechno klidně dělej, ale neopouštěj tenhle pokoj. Finučilové jsou tady. Kony, hlídej tady, nesmí ven ani na krok. Buongiorno, signor Provolone. To je můj oblek? To není jen oblek. Je to Finucci. Dost to trvalo. Chtěl jste ho rychle nebo kvalitně? Jaký spěch? Nikdo nehodí Michelangela, nikdo nehoní Leonarda. Nehoňte ani Funicciovi. Guido, to říkám já.
Kdo říká, že to říkáš? Já tohle vždycky říkám. To říkám já a basta, ne, tak mě nech pejt a poslouchej. Já, další, tak mě nech jednou říct tohle, projednou se nezblázníš, tak, ano? Dost. Půjdem do knihovny. A zjím. Schody, dělej, zvedni to. A podívejte těch knih. Tolik knih jsem v životě neviděl. Jo, jsem vášnivý čtenář. Signor Provolone, končíme s docházením za zákazníky. Jsme teď slavní. Slavní? O, velmi. Jeden z našich obleků je vyfocený v Herald Tribune. Ukaž mu to, no. Hošík Barzini zavražděn v rybárně. Hezká práce. Grazie, oblek taky ujde. Grazie, grazie. Vdova chtěla novej oblek do rakve. Řekl jsem jí, až Hošík zaplatí tamten, může mít další. Tak. Hezká barva, ha? Aha. Zahněte, měkký. Jako dětská prdýlka. Fajn. A teď jak sedí? V poledne musím vypadat jako bankéř. O, uděláme z vás bankéře. Splítěte se. Čtyři miliony nezaměstnaných. Nezlomilo by to člověku srdce, pánové? Ano. Mohlo by nás to opět přinutit ke snížení úroků. Zatracená smůla. Člověk už ani nemůže z kanceláře do klubu, aniž by ho obtěžoval nějaký žebrák bez domova. Promiňte, chci říct potřebný. Drastická doba si žádá drastické činy. Čím se dostávám k našemu dnešnímu setkání, pánové? O, prosím, můj žaludek. Vítny, přál bych si, aby se schoval poněkud v cizí. Jsme v natolik zoufalé situaci, že chceme mít jméno Angelo Snaps Provolone v záhlaví listin. Jeho jméno v záhlaví nebude, ale jeho peníze v našich trezorech. Pánové, ale posadit gangstra do rady. Ex-gangstra? Jak se dnes říká loupeživého barona? Jako J. Morgan či D. Rockefeller? Ti aspoň nemají přezdívku sekáč. Postarám se o pana Provoloného. To, že od něj musím přijmout peníze, ještě neznamená, že se mi líbí. O, Noro, mám tolik krásných snů. Chci létat Zeppelinem, jít na koncert Rudyho Valí. Chci navštívit opiové doupě v čínské čtvrti. Toho všeho se jednou dočkáš, Liso. Ne. Uvidíš. Můj život skončil. Vdát se byla má poslední šance dostat se z vězení. No, na vězení to tu není. Až tak špatné. Víš, kdysi jsem viděla film. Byla jsi v kině? V jakých šatech? To je fuk. Byla tam scéna, kdy mladá dívka nalhala svým rodičům, že je těhotná. A oni jí pak museli dovolit, aby si svého kluka vzala. Když řeknu tátovi, že jsem těhotná, zabije mě. To zabije. Ale dostaneš se z domu. Teď ještě pěknou bankéřskou vázanku k bankéřskému obleku. Vyberte si. Křiklavá, nudná, proužkovaná. Moc. Bingo. Pane Provolone? Co je? Zkouším tady novou garderobu. Pane Provolone, chce s vámi mluvit vaše dcera. Cože, zase? Říká, že je to otázka života a smrti. Tak, co bys chtěla? Tati, drahý, musím ti říct něco, co tě bude asi naprosto šokovat. Tati, rozhodla jsem se odejít do kláštera. Teď se chceš stát jeptiškou, na to už je pozdě. Ne, tatínku, do kláštera chodí i svobodné matky, aby tam porodili miminko. Cože? Něco se stalo, šéfe! Myslel jsem, že jsem ti tu pistoli vzal. Tohle je záložní, pro případ nouze. Dej mi. Všechno.
Víc nemáš? Jako když odzbrojujou Německo. A teď vypadni! Po tom, co jsi udělala mě a tvé matce, bych měl odprásknout sám sebe. Taková ostuda! Promiň, tati. Zabalím se, abych už byla v klášteře. Nikam nepojedeš, hezky se vdáš za toho grázla, hned jak mi přijde pod ruku. O, tati, ty jsi to rozmyslel. Já mám na vybranou, holčičko. Po svatbě se nastěhujete do pěkného bytu v přízemí. Proč musí být zrovna v přízemí? Protože potom, co mu zlámu nohy, nebude schopnej výjít do schodu. Zajímavý. Nějaká ženská u dveře. Nevidíš, že nemám čas? Pošli ji pryč. Nemůžu. Proč? Protože tvrdí. Já vím. Je to otázka života a smrti. Basta, Finucciové. Co si přejete, slečno? Tereza. Terezo. Mohu s vámi mluvit o samotě? Jo, jistě. Půjdeme do mý pracovny. Kdyby takhle dostal do těla Dempsey, tak prohraje K.O. Pane Provolone, udělala jsem hloupost. Jakou pak? Zamilovala jsem se do muže jménem Anthony Rossano. Máte pravdu, to byla hloupost. On je totiž už zadanej. Pro koho? Pro mne. Jak to myslíte? Anthony právě požádal o ruku mé dcery. On tady už byl? Ano. Ale to nic, jste mladá, atraktivní a všude je plno ženitby chtivých mládenců. Teď mě prosím omluvte. Ne, vy mi nerozumíte, pane Provolone. Lhala jsem Anthonymu. Řekla jsem mu, že jsem vaše dcera. Co jste mu řekla? Myslí, že jste můj otec. Takže když vás žádal o ruku vaší dcery, myslel tím mě. To znamená, že mou dceru vůbec nezná. To je úžasný. Ne, to je děsný, když ji nezná, kdo je otcem dítěte. Poslyšte, ale proč jste si vybrala za otce zrovna mě? Chtěla jsem, aby Anthony myslel, že pocházím z bohaté rodiny. On taky vydělává 1400 měsíčně. Jenom 1200? Když se ptal na jméno, vzpomněla jsem si na vaši fotku v Daily News. Tak jsem mu řekla, že jsem Tereza Provolone. Pochopitelný. Až pak jsem se dozvěděla, že jste gangster. Tedy, že jste to, co jste. Tak proč jste mu pak neřekla pravdu? Protože mu moc imponovalo, že jsem vaše dcera. A pak jsem zjistila, že pracuje pro vás. Vlastně pracuje spíš pro sebe. Jistě chápete, pane Provolone, že nechci, aby se Anthony dověděl pravdu od někoho jiného. Jo, a když se doví, mých 50 táců je fuč. Jasný, už to mám. Dobře, neřeknu mu, že nejste má dcera, ale musíte něco udělat pro mě. A cokoliv, pane Provolone. Zůstanete v tomto pokoji, než si s panem Rossánem vyřídím jednu maličkost. Hm? Budu tu čekat, slibuji. Tony, hlídej pracovnu, aby má dcera nikam neodešla, no. Jak se tam dostala? Nespustil jsem z těch dveří oči. Ne, Lisa, Tereza. Vy máte dvě dcery? Jo, a ve třetím dostihu sázím 40 doláčů na Petr Klíče. Jo, za 40 doláčů Petr Želem. Dochází nám Petr Želi pažitka. Aldo, ten cápek Anthony. Odešel. Vím, že odešel, zavolej ho zpět, říkal, že se projde kolem baráku. Nemůžu, zrovna čistím lososa. Tak toho nech, sežeň Anthonyho a někam ho zaší. Ale ne do pracovny. Podívejte se na sebe. První den poctivýho života a už jste celý špatný. Zapomeňte na ten slib, co jste dal tátovi. Ale slib je hold slib. Pane Provolone, máte teď malou chvíli čas? Teď ne. Finucci! Angelo! Sednout! Angelo! Sofia, zlato.
Jseš první, koho dnes ráno rád vidí. Bella. Tohle je naposled. Absolutně naposled, co jsem jela s tím tvým šíleným šoférem. S Johnnym Elbousem? Před bankou zaparkoval uprostřed ulice a nechal motor běžet. A to je jen síla zvyku. Proč si propustil Oscara? To byl skutečný šofér. Na Oscara zapomeň, musíme si promluvit o důležitějších věcech. O co jde? Ježíš Maria a Josef. Moje holčičko. Má malá holčičko. Táta už mi všechno řekl. Mami, promiň, mami. Ale to není tvoje vina. Může za to on. Kdo, já? Ano, ty jsi bránil dýchat. Věznil jsi mě tady uvězněnou, jako vězně. Ale přesto seš těhotná. A jaký příklad viděla kolem sebe? Dům plný zabijáků, zlodějů a lumpů. No jo, když je fofr, člověk si tahá práci i domů. Kdo ti to udělal, zlato? Řekni mamince. Táta ví kdo, dnes ráno s ním mluvil. No, tak kdo to je? Radši, a ti to řekne tvoje milovaná dcera. Byl to Oscar. Ten šofér? Čemu se divíš? Věděl jsi to! Jistě, že věděl! Ale zapomněl jsem. Hned jsem tu. A už tě má. Našel jsem ho. S tebou chci mluvit. Angelo, chci s tebou mluvit. Netušila jsem, že máš hosta. Jste jistě paní Provolonová, je mi ctí. Sofio, to je Toník, můj účetní. A váš budoucí zeď. Právě jsem měl čest požádat o ruku vaší dcery. Lisy? Ne, drahá, ne Lisy, ty druhý. Které druhé? Ale víš, ty druhý, ty, co není Lisa. Drahá, běž si s děvčaty popovídat, běž. Neviděl jsem, že máte dvě dcery. Jo, dům je dnes plnej překvapení. Hele, Anthony, možná si z toho nevšiml, ale moje žena se k tobě chovala chladně. Nevšiml jsem si, něco se jí nelíbí? Jo, myslíš si, že jsi lovec věna? Ne, to je naprostý nesmysl. Jak bych mohl vaší paní přesvědčit o svých dobrých úmyslech? Snadno. Pamatuješ na těch 50 táců, to si mi štípnul? A které chci dát po svatbě vaší dceři? No, dej je radši před svatbou. Stačí napsat šek? Moje žena pak uvěří, že si Lisu nebereš kvůli penězům. Terezu? Jo, jo, pořád si ty dvě holky pletu. Honem se nic. Je tady malý problém. Inkoust? Nechtěl jsem peníze svěřit bance. Víte nejlíp, jak to dneska s bankama je. Koupil jsem tedy za ně drahokamy, diamanty, smaragdy, no a tak dále. To je perfektní svatební dár, ženský milujou šperky. Raději je hned přinesu. Anthony, jestli chceš, některý z mých hochů tě doprovodí, přeci jen je to majl. Není třeba, hned jsem zpátky, taťko. Budu tě čekat, synu. Ty mizernej malej skunku. Aldo, kam se poděl ten šofér? Johnny voskuje Cadillaca. Ne ten šun, ten druhý Oscar. Vyhodil jste ho? Vím, že jsem ho vyhodil. Kde bydlí? Jak já můžu vědět, kde bydlí Oscar? Já vím, kde bydlí. Jo, a kde? V jižní čtvrti. Jo, tak tam s Johnny Elbousem sjeďte a přiveď ho. Ale on už tam není. Tak kde je teď? Podepsal to armádě a hned ho poslali do ciziny. Byl zamilovaný do nějaký kočky, neřekl nám do který. Ale prej se rozešli, protože její otec byl hrozný blbec. A skutečně? Ano. I když ji tolik miloval, nemohl se smířit s tím, že by ho měl zatchána. Nemůžeš chvíli držet hubu. Co mu je? Ale musím s vámi mluvit, pane Provolone. Později. Pane Provolone, odcházím od vás k Underwoodu. K Underwoodu? Budete dělat u Bruce? Vezmu si Bruce. Vy si berete Bruce? Já ho chtěl dřív. Tedy pro mou dceru. Seznámili jsme se, když přišel za Lisou. Byla to láska na první pohled. Gratuluju. Máte padáka! Nemůžete mě vyhodit.
zkus po mně chtít doporučení, káčo! Skvělý. Služka má milionáře a na Lisus byl šofér. Radši řekni Tumimu, ať sem přijede. Moc si to utáhl. Trochu to povol. Nech si ty keci, Mussolini. No tak, pánové, nemám moc času. Angelo? Můžu s tebou mluvit o samotě? Já těch si nevšímej, slyšej jenom italsky. Byla jsem za Lisou v její ložnici. Ty a tisíc dalších. Angelo, naše dcera je zneuctěna v očích hospodina. Musíš najít Oskara! Oskara vynech, ten utekl za hranice. Ale to dítě potřebuje otce. Dítě otce má, co potřebujeme je manžel. Jo, manžel, manžel, kde teď honem najdeme manžela? Na nás nekoukejte, my jsme ženatí. Šťastně ženatí. Mám 10 bambínos, on má 8. Ty nemáš 10 bambínos. Mám 10 bambínos, je tu Anna Maria, je tu Salvatore, Fabrizio, Antonio, Mario, je tu velký Luigi, malej Luigi, je tu Luigi mladší, pak Giuseppe a pak Figaro. Figaro není tvůj, tvá žena ho má s mlíkařem. To měl být vtip. Řekl jsem si o seznam všech Finučiů. Zkuzí. Neskuzí. Ty musíš být vždycky navrch, viď. A co ten chlapec, jak tady byl? Nechtěl by se oženit s naší dcerou? Jo, ale ne s Lisou, s tou druhou. S jakou druhou? S tou druhou, co není Lisa! Nemáme žádnou dceru, co není Lisa! Sofie, a myslíš, že to nevím? Já nemám potuchy, o čem to tady mluvíš, ale pokud si mě vůbec kdy miloval a miluješ, tak najdeš naší malé holčičce manžela! Už je to zase. Po třetí. Teď nese malou černou tašku. Skočte pro kafe a pro koblihy, hoši. Zůstanu s vámi. Já myslím, že by byla lepší červená kravata. No, nejsem si jistý. Tak mi poraďte. Tady ho máte, vaše přání mi rozkazem. Finučiové, ven! Ale zeptej se ho, kdy zaplatí. Já nevím, aby to nedopadlo jako minulé. No, to je hloupé, ale mohl by zlečit. Myslíš, že to má, ale určitě, že si zplatil hudobosti. To taky neplatí. Nože, pane Provolone, teď už mi dovolíte, abych si vzal vaši dceru? Můj syn. Oh, pane Provolone, díky vám jsem tak šťastný. Kam to jdeš? Tereze, říct tu skvělou novinu. Ne tak rychle, taky mám pro tebe skvělou novinu. Co může být skvělejšího, než vzít si vaši dceru? Být otcem jejího dítěte. Tereza je těhotná. Tereza je těhotná? Kdo je Tereza? Moje dcera přece. Musím ji vidět. Život. Víš, život je legrační. Jednou si nahoře a zas dole. Svatá pravda. Vem si Luje Pařezamek Gurka. Tragicky zahynul v 25 letech. Mně je 25, co se stalo? Někdo mu šlápl na prsty. A na to umřel? Těmi prsty se držel okenního rámu, zvenčí. Synu Pařez nemyslel na budoucnost a tak všechno schramstnul stát. Chudák. Chudák vdova paní Pařezová, teď prodává jabka. Přemýšlej. Přemýšlej? Co kdyby se stalo něco s tebou, jak by dopadla moje dcera? Máte pravdu. Hned zítra půjdu za advokátem a nechám to sepsat. Synu, jsme jedna rodina. Nepotřebujeme žádný advokáty. Na, hezky, píš, co ti řeknu. Já, Anthony Rossano. Moment, moment, něco mě napadlo. Co tě má napadat, když máš psát? Kdyby se mnou něco stalo, kde mám jistotu, že ty šperky dáte své dceři? Máš recht, taky napíšu prohlášení. Napřed ty podepíšeš to svý a pak hned já to mý. Já nevím. Co se ti zas nezdá? Možná bychom to měli podepsat na jedno. Aldo, budeš svědek. O, jde pak, šéfe, víte, co se říká. Nic si neviděl a budeš žít díl. Drž hubu. Tak jo, na tři. Jedna, dva, tři. Já, Anthony Rossano. Já, Snaps. Provolone. Tímto prohlašuji. Slibuji dát
$50,000. Že jsem otcem? Mé dceři v den její svatby? Dítěte slečny Provolonové? S Antonym Rozánem. Hotovo. Podepiš to. Ale vy taky. Aldo, ty seš svědek. Svědči. Ruj, pařes, byl svědek a víte, jak skončil. Nefrfněj. Dej mi ten papír. A vy ten váš. Uděláme to najednou. Skvělý. Výborně. Teď přijde legrace. Předpokládám, že vy dva se už znáte. Dobrý kony, týhle si nevšímej, dál hezky hlídej mou druhou dceru. Jsem tu! Musím ti něco říct. Já to už vím. Vážně? Sedni si, miláčku. V tvém stavu by si neměla postávat. Nevím, co tím myslíš. Čekáš, děťátko. Tvůj otec mi to řekl. Já ale nejsem těhotná. A on není můj otec. Co? Pan Provolone není můj otec. A on to ví, že není tvůj otec? Jistě, že to ví, že není můj otec. Co to je za hloupou otázku? Takže on ví, že nejsi jeho dcera. Ano. Lhala jsem ti, Antony. Promiň mi to. Ten starý mizera. Co se stalo? Vylákal ze mě peníze. Antony, lhala jsem ti jen proto, že tě miluji. Bála jsem se, že tě ztratím. Získám je zpět. Co chceš zpět? Ty prachy, samozřejmě. Zdá se, že ti víc záleží na těch penězích, než na mě. Ne, já musím přemýšlet. Aspoň, že jsem se dozvěděla ještě včas, jaký ve skutečnosti jsi. Takhle to nenechám. Ne, tak to ne, to teda ne. Terezo, vrát! Terezo! Díky bohu, že nejsem těhotná. Terezo! Co jste to tam vy dva dělali? Jdi mi z cesty. Měl bych můj jeden. Zmiz, potvoro. Terezo! Terezo, vrať se! Velkej cvrkot. Snaps asi něco chystá. Nápadnej klid. Provolone něco chystá. Bravo! Tenhle oblek je umělecké dílo. Jasně, že je. Je to Finucci. Pěkně jste mě ofinucciovali za $150. Hned vám hoši napíšu šek. Oh, ano, díky. Žádám vás o rozmluvu, pane Provolone. Finucciové, ven! Tady. Tak, co si přeješ, chlapče? Jste teď se sebou zřejmě spokojen. Táta by byl na mě pyšnej. Dostal jsem zpátky svý prachy bez jediného výstřelu. Ne tak rychle. Obelstil jste mě. Bejt tebou bych to nedělal. Jste slušný člověk, pane Provolo, nezapomněl jste? Já sice jsem slušný člověk, ale oni ne. Eko. Kdo to je? Ty neznáš Finucciovi, Siciliáni. Nejnebezpečnější nájemní vrahouni v zemi. Nevypadaj nebezpečně. Můžem? Můžem, ano. Barva. Dobrá. Saď si. Tak. To stačí. Nenech se tím zmýlit. Jedno moje slovo a... Antony. Jestli ti jde o ty šperky, můžeš je mít. Stačí dodržet smlouvu a oženit se s mou dcerou. S tou pravou? Jasně, že s tou pravou. S Lizou Provolone. Ale já jsem ji v životě neviděl. Tady tvrdíš něco jiného. Každý soud to potvrdí. Dejte mi to. Podle toho dokumentu si otcem dítěte mé dcery. Chcete mi snad říct, že vaše skutečná dcera je těhotná?
Je na tom něco špatného? Nechci se oženit s Lisou, já chci Terešu! Anthony, Anthony, Toníku. Jde o děťátko mýho děťátka. Ani nápad. Fajn, Pinucciové! Dobře, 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 odvolejte ty psy! Pinucciové, sednout! Moudré rozhodnutí, počkej, tady přivedu tvou snoubenku, je na čase, abyste se seznámili. Můžete říct panu Provolone, že spěcháme. V 11 máme dalšího zákazníka. To máte víc než jedno? O, někdy uděláme i 6 nebo 8. Je to vražedný tempo. Mm-hmm. Když nestíháme, musíme dělat i o víkendech. A to se nám nelíbí. Jsme tátové od rodiny. Mm-hmm. Berete to v skutku jako řemeslo? Mm-hmm. Pro nás je to umění. Hm? Ukaž mu to. Co říkáte tomu, ale? Ošik Barzín je zavražděn v rybárně. To je vaše práce? Koho jinýho? Originál Finucci. Díky té fotce máme teď plný ruce práce. Možná vás taky vememe do parády, co? A až skončíme, nepozná vás ani vlastní máma. Keko zafají? Nějak jste zbledl? Je vám něco? Je ochotnej si tě vzít, tak buď na něj milá. Ale já chci Oscara. Já ještě víc, abych ho strestal. Ale zdrhnul a tak to odskáče Anthony. Pěkně, děkuji. Ale kam zmizela láska? Kam zmizela romantika? A kam zmizelo čekání na svatební noc? Angelo, prosím, ne před služebnictvem. Ten slouží jen sobě. Kony, jdi strčit chrup do něčeho k snědku. Lisa, tohle je tvůj budoucí manžel Anthony Rossano. Lisa? Nazdar. Těší mě, Liso. Vidíte, a už je ruka v rukávě. Někdy jsou manželství dohodnutá rodiči ta nejlepší. Oscar je hezčí. Kdo je Oscar? No, šofér. Chcete říct, že má dítě se šoférem? Nechceš o tom promluvit do rádia? Angelo, nechme teď naše dvě hrdličky o samotě. Dobrý nápad. Vy se potřebujete blíže seznámit. Ale Liso, dělej, v poledne čekám hosty. Žádného lepšího manžela si nesehnal? Co bys chtěla lepšího, Dejcha? Finucci! Tak, vy s Oscarem čekáte dítě. Proč bych si vás jinak brala? Vy si mě nechcete vzít. Já miluji někoho jiného. Já taky. Tak proč to vůbec děláme? Abych se dostala z tohohle baráku. Tak to jsme dva. Já chci jet na africké safari, utíkat před býky ve Španělsku, chci vystoupit na vrchol Empire State Buildingu. A kde budu zatím já? Hlídat Oscarovo dítě? Jste vždy tak protivný? Ano, říkejte si. Mám se vdát za surovce, nechci vás už nikdy vidět. Až do svatby. To vám rád vyhovím. Chci oddělené líbánky.
Uvidíme se v kostele! A chybí tu už jen sněžnej muž. A pan doktor Půl. Pojďte dál, skáknu pro šéfa. Haldo, víte, co jste právě udělal? Co? Použil jste špatný slovesný tvar. Skáknu je nespisovné. Jo. Kolik je za to let? Šetřete kramfleky, budu tu hned. Fabulózní. Haldo, je učiněná studnice lingvistických anomálií. Já slyším. Middlesex. Co? Pocházíte z Middlesexu, stát New Jersey. Mám pravdu? Jo, z New Brunswicku. Já to tušil. Víte, v New Jersey se směrem na jich výrazně zvyšuje nazalita místních akcentů. To je ale úžasný talent, doktore. Neměl byste s tím vystupovat na poutích? Mladí muži, věnuji se serióznímu zkoumání anglického jazyka. Na svých cestách jsem objevil 2700 subdialektů pouze na území Spojených států. No, vezměte si jen altenuované samohlásky východního Texasu. Tím cestováním jistě trpí vaše rodina. No, netrávím s máti tolik času, kolik bych si přál. Naštěstí má kočky. Takový perspektivní vědec a stále svobodný? O, má práce je mi vším. Tento víkend jedu do Apalačských hor studovat regionální kolokvialismy u tamnější hornické komunity. Omluvíte mě na moment, doktore? Jistě? Zdržíte se ještě chvíli, že? O, ano. Mám zde s panem Provolonem hodinu jazykové kultury. No. Dobrá zpráva. Nemusíme se brát. Našel jsem někoho jiného. Koho? Někoho, kdo je hezký a inteligentní a zbožňuje i zem, po které kráčíte. Doktora Půla. Doktora Půla? To je snad vtip. Mohl by být mým otcem. A mohl by být taky otcem vašeho dítěte. Proč si myslíte, že si mě chce vzít? Protože vás miluje. Vášnivě. Právě mi to řekl. Nikdy dosud se nevyjádřil. To je ironie, že? Muž, který zasvětil život slovům, nedokáže dát dohromady tu nejdůležitější větu. To je dojemné. Věděl jsem hned, že se shodneme. Zůstaňte tady. Finuči sem, finuči tam, finuči sem. Mám z ní srdcopuch. Liso. Anthony mě přesvědčuje, že jsi se zamilovala do doktora Půla. Ano, je to tak. Tak vidíš. Co? Papa, ano, je tak sladký, tak inteligentní, tak kultivovaný. Ne jako někteří jiní muži. Tak Půla si vyndej z hlavy, vezmeš si Anthonyho. Ale já miluji Thorntona. Kdo je zase Thornton? No, přestaň už brečet, jo. Je to jediný citlivý muž, kterého jsem kdy poznala. Copak já nejsem citlivej? Tak Liso, Liso, dost, přestaň už plakat. Jestli chceš Půla, tak dostaneš Půla, ale měla by ses už konečně rozhodnout. Tohle je dnes už tvůj třetí snoubenec a ještě není ani poledne. Pane Provolone, teď, když už má manžela, mohl byste mi prosím vrátit tu smlouvu? Na to zapomeň. Podržím si tě jako náhradníka pro případ, že se něco podělá. Brejden, doktore. Ale, pane Provolone, postrádám správnou koncovku. Tady je. Ne, vy jste mi nerozuměl. Dobrý den, doktore Půle. Jo, jasně. Ty nemáš nic na práci? Ano, vlastně mám. Naschledanou, pane Provolone, naschledanou, doktore Půle. Hele, už zas odchází. A přichází kněz. Vstup na vlastní riziko, otče. Aldo, už nějaký čas tě nevídám na mši. O, vážně, otče, to tady nechápu, proč?
Prosím, uvědomte si, pane Provolone, řeč je tím důležitým nástrojem, kterým člověk vyjadřuje své myšlenky. Jo, doktore, ale kdy už začnu mluvit jako bankéř? Opakujte. Rdící raz se rousal raní rosou, srancem, růží, ránem. Rdoucí raz s rusem ráno rosil srysi. Rdící raz se rousal raní rosou, srancem, růží. Rdící se naraz rosou, rancem, rdící. Hele, doktore, já si to nepamatuju. Nikdy nebudu mluvit jako vy. Nezoufejte si, pane Provolone. Zkusíme to s textem, který je vám bližší. Chcete? Tak, po mně. Roko ráno rdousil rzavým revolverem rivala rumového Rolfa v rozjetém rychlíku. Tak, zkusíte to vy? Roko ráno rdousil rzavým revolverem rivala rumového Rolfa v rozjetém rychlíku. Dokázal jste to! Když vás napadlo něco, co má hlavu a patu? Promiňte, pane Provolone. Když dovolíte, už půjdu. A co vám v tom brání? No, nezaplatil jste mi mzdu za celý týden. Měla by mi zaplatit ona za seznámení s Brucem Underwoodem. Jsem ráda, že v tomhle domě končím. Budu teď mít svou vlastní služebnou. Aspoň poznáte, co je to za chamrať. Šokantní insolence. S okamžitou platností bych ji uvolnil. To ale já už nesmím. Jen jsem jí mohl dát padáka. Poslyšte, doktore, rád bych vám řekl o jednom velkém problému mojí dcery. Problém? Vždyť ona má tak překrásně zaoblené vokály. A ty ji právě dostali do maléru. Mí dceři bude brzy 18 a chtěla by se vdávat. To je rozkošné. A kdo je ten šťastný muž? Vy, doktore. O, to mě tedy těší, ano. Co? Nejste ženatej nebo vdanej? To ne, ovšem, že ne. A co třeba takhle dítě? Dítě? Tak jo, miluju děti, ano. Pak souhlasím! Jak souhlasím? Téměř slečnu neznám. Nepřijdete zkrátka. Musí být něco, co pro vás můžu udělat. Splnit vám nějaký sen velký. Ano. Když na to přišla řeč, rád bych vzal Máti do Baden-Badenu. Mají tam specialistu, který dělá zázraky se žlučníky. Její žlučník popluje nejbližší lodi, ještě něco? No, pak by tady byla jazyková škola Tortapůla. Už ji vidím přímo před sebou. A dál? No, já nevím. Je to tak nečekané, že? A tady je zlatý hřeb. Co to je? Žlučník paní Matinky, jazyková škola, každej váš sen. Teď! No, já jsem poněkud na rozpacích. Hned se vrátím. Regency Gardens. Zoro! No! Ro! Teď vyšel Provolone s černou taškou. Co v ní asi je? Výpalný, co jinýho? To stačí. Volám pro zatykač. Sakra do pr... Kinka, Ježkovi oči, je to v háji. Mrzí mě, že jste musel čekat, otče Clemente. Angelo, pamatuješ si otce Clementa? Zdravíčko, otče, ještě jednou díky za pašácký projev na tátově pohřbu. Jistě je pyšný, že dodržujete slib. Pan farář dělá sbírku na opravu kostela. Mimochodem, blahopřeji k zásnubám vaší dcery s Brucem Underwoodem. Došlo k malé změně, otče. Bude si brát hodného italského chlapce jménem Anthony Rossano.
No tím lépe. Není nad velikou italskou veselku Anthony Rossano. Ne, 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 žádné Anthony, toho si už neberem. Co? To je škoda, ale je mladá, brzy najde toho pravého. Už našla toho pravého. Koho? Doktor Půl. Doktor Půl? Já jsem tady. Zarazte zpátky do díry. Zřejmě hodný a milý muž. Jak to, že si bere doktora Půla, vždyť ho téměř nezná? Toho šoféra taky moc neznala. Nezačínej o Oskarovi před důstojným pánem. Kdo je Oskar? A proč si nebere Anthonyho? Protože Anthony si bere Terézu. Kdo je Teréza? Hele, je to jasný jak facka, ale já nemám na keci čas, jdu zavolat Noře. Kdo je Nora? Naše služka. Bejvala! Ty už si ji vyhodil? Ne, vdává se za Bruce Underwooda. Kdy se to semlelo? Nevím, někdy mezi vestou a kalhotama. Co? Příliš tomu nerozumím. Jo, otče. To je jedna z těch věcí v životě, které musíte brát tak, jak jsou. Musím běžet. Otče, došel byste si do kuchyně na šálek čaje, než tu záležitost uvedu do pořádku? Promiň, že ruším, Briusy. Nora odjela se špatnou taškou, představ si to. Ano, mohl bys sem někoho poslat, aby mi ji přinesl zpět? Jo, tady jsi neps provolone, kdo jinej by to sakra měl bejt. Ty jsi zpátky? Rozbilo se ti vdávadlo? Přišla jsem vrátit tuto tašku a vyzvednout si svou. To je ona? Ano. Došlo mi, že tamhle ta není moje, když nešla otevřít. Hlavně vypadni. Čekáme ty bankéře a nechci, aby se tu potloukali živli. Cukr? Oh, ne. Děkuji. Kdo vám řekl, že vás miluji? Anthony. Já myslel, že milujete vy mě. A to vám řekl kdo? Váš otec. Oh. A řekl vám, že jsem těhotná? Ne, neřekl. A vy jste? Ne. Řekla jsem mu to, abych si mohla vzít Oskara. A kdo je Oskar? Náš bývalý šofér. Víte, udělám cokoliv, abych se odsud dostala. O, já chápu, jak vám je. Jistě, že? Znáte přece mého otce. O, ne, to já myslel svoji matku. Ona dovede být tolik panovačná. Pak jistě chápete, co prožívám, doktore Půle. Torten. A ano, já chápu. Liso, budu k vám upřímný. Ano, Tortne. Když uvážím váš původ, je vaše dikce překvapivě dobrá. To je to nejhezčí, co mi kdy kdo řekl. Tortne. To musí být šofér pro to prádlo. Tohle je ono. Já otevřu. Jak to, že ses vrátil? Jak to, že se vrátil? Ty šperky pořád máte. Jo, jistě. Jo, jistě, nepustil bych je z očí ani za nic. Dnes ráno jsem měl všechno. Šperky, Teresu.
Teď nemám nic. No, nesmíš si to tak brát. Nemůžu jí ani zavolat. Nikdy mi neřekla své pravé jméno, ani adresu. Vlastně jsi měl kliku. Udělám vám návrh. Jaký návrh? No, mám k těm šperkům citovej vztah. Připomínají mi Terézu. Rád bych je od vás koupil za $50,000. To mi řekni, kde jsi schrastil dalších $50,000. Ukradl jsem vám je. Kony! O co jde, šéfe? No. Bouchačku jste mi vzal. Takže ty říkáš, že jsi mi za tu chvíli, co jsi tu nebyl, ukradl dalších 50 tisíc. Vzpomínáte na tu podvodnou společnost, co jsem založil kvůli příjmu z vydírání? No a? A víte, koho jste tehdy ustanovil pokladníkem? To snad. Napsal jsem šek sám sobě. Jako pokladníka se mě v bance neptali. Jen krysa může ukrást prachy vydělaný vydírání. Takže má nabídka. Vrátíte mi šperky, které mi právě patří, a já vám vrátím vaše peníze. Tak dobře, dostal jsi mě. Dej mi ty prachy a já ti dám ty šperky. Nechal jsem je v autě. A chci zpět i ten dokument, co jsem podepsal. Dám ti ho, mám ho tady. Mám ho. Tentokrát ho mám. Další dodávka. Za bílýho dne. Dej mi tu tašku. Vyměníme si je současně. Skvělý nápad. To mi stačí. Zavolám novináře. A co u toho, až si ho zbalím? Všechno v pořádku, šéf. Mohl bys při chůzi vydávat zvuky. Angelo? Pojď do pracovny, chci s tebou mluvit. Jasně, jasně. Kony? Jasně, šéfe. Nech jídla a poslouchej. Odneseš tuhle tašku do knihovny a za žádných okolností z ní ani na moment nespustíš oči, rozumíš? Jasný, šéfe. Volala jsem ohledně nové služky, někoho nám pošlo. Kvůli tomu si mě volala? Angelo, kvůli tobě u nás žádná nevydrží. Chci, abys byl k té nové milý, ne tak jako k Noře. K Noře? Vdává se za Underwoodovy miliony, měl bych dostat podíl ze zisku. Hej, Tumi. Tak tentokrát je to šofér. Jede v tom s ním celý město. Vaše přání, generále? Pan Underwood zde posílá páně Provolonovu tašku. Díky. Und? Mám vyzvednout tašku slečny Norry. A, správně. Myslím, že ji dal do knihovny. Zaparkuj tady, Fritzi. Citenzi.
Tady je máš. Pozdravuj ode mě Kajzera. Slibuju, že budu na služku hodnej. Půjdu se obléknout k obědu. Hezky se mi s vámi povídá, Tordne. Jste tak senzitivní. Liso, příští měsíc odplouvám lodí Île-de-France na lingvistické sympozium do Bruselu. Do Bruselu? Do toho v Evropě? Ano. Do toho. Pošlete mi pohled. Můžete ho adresovat sem, do mé pozlacené klece. A nepředpokládám, že byste svolila. Ale chtěl jsem říct... Ne, to bych chtěla si moc. No tak ven s tím. Napadlo mě, zda nechcete jet se mnou. A jak? Doktore Bůle! Musíme hodit řeč. Prosím, omluvte mě. Já už, Arafe. Tak, doktore, sednout. Kde jsme to skončili? A jo, nabídl jsem vám sňatek s mou dcerou. Ano. Výměnou za tašku plnou dámského prádla. Na prádlo zapomeňte, o nic nešlo. Má nabídka pořád platí a každý vám potvrdí, že Snap z Provolone umí držet slovo. To je pravda, doktore. Už i za starých časů byl známý jako rovnej křivák. To je ovšem protimluv. Ne, doktore, já proti němu nic neřek. Nechte Connyho bejt, věří mu jako sobě. Tak promiňte. Tak tedy, co navrhuju? Vemte si mou dceru a tady je dost prachů na rozjetí té likvidistické školy. Většina chlapů touží celý život dostat do rukou takovej poklad. To je pravda, pane Provolone. Tolik peněz se hned tak nevidí. No podívejte. Peníze. A tady další peníze. A no jen se podívejte. Tady je nová 20-dolarovka. Doktore Půle, buďte tak hodnej a vyjděte si do zahrady, poradím se se svým společníkem. Prosím, oprav mě, jestli se mýlím. Mm-hmm. Řekl jsem ti nebo ne, abys nespouštěl oči tady z téhle konkrétní tašky? Vždyť jo, celý čas jsem tu tašku s prádlem hlídal. Když jsem odcházel, nebylo tam prádlo, ale 50 táců v hotovosti, je to tak? A nechci slyšet žádný protimluvy. Jak se mohly ty prachy změnit na prádlo? To se ptám já tebe! Možná to byl zázrak. Jako s tím chlebem a rybama. Lízo, odejdi se mnou. Pojďme pryč z tohoto blázince. Jak si přeješ, baby? Baby. Šéfe, víte jistě, že tam byly prachy? Jo, Toník mi je ukradl. Když je ukradl, tak je asi má. Ne, pitomče, ukradli je a pak mi je dal. Tak proč je vracel? Aby dostal šperky. Jaký šperky? Šperky, který mi ukradl. On vám ukradl šperky? Jo, aby si směl vzít mou dceru. Lisu? Ne, Lisu, Terezu. Tuhle dceru Terezu nikdo nezná. Protože ona není moje dcera, kapíš? Jo, vaše dcera není vaše dcera a prachy, které byly předtím šperky, ty jsou teď prádlo. No a máš to. No a mám to. Ale já ani nevím, o čem to mluvím. Jsem to? Kelsey, please. Sedněte si, máme tu pacienta. Ta kost je tu zas. Která kost, Nora?
Ne, ta druhá, Tereza. To je ta, co není vaše dcera. Drží zatím u ledu, něco hledám. Co? Tašku, přesně jako tahle. Aha, s tím se netrapte, tu má šofér od Underwooda. Co pak to? Povalovala se tady v knihovně, tak jsem ty bágly vyměnil za vás. A kde byl ten Einstein? Connie tady byl. Connie, ty jsi to byl? Já ho neviděl. Stoupnul by si tamhle vedle té svý krásky. A krucíš. Underwood, samý prádlo. Underwood. Pan Provolone vás přijme v knihovně. Connie? Jdeme. A už je naspět s další várkou. A vy, blbečci, jste mysleli, že Snap ten poctivý život bere vážně. A doprči, no, už jdu. Ale, zdroj všech zmatků osobně. Underwood, tvůj šofér odnes špatnou tašku. Tak s tím něco udělej, ale pronto! Tak, co pak jste si přála? Můžeme mluvit o samotě? Connie, padej. Nemohl bych zůstat, šéfe. Pokaždý odejdu a pak ztratím přehled. Tak jo, zůstaň, ale sticha. Pane Provolone, jsem zoufalá. Udělala jsem velikou chybu. Jo, vím, to jste mi už řekla. Ne, teď myslím rozchod s Antonym. Se svou jedinou láskou. Brouku, v životě jste neudělala nic moudřejšího. Všude jsem ho hledala. Dokonce i u něj doma, ale nebyl tam. Nevíte, kde bych ho mohla najít? Ne, ale ať je to kde chce, nejspíš mi zaskrade dalších 50 táců. Teď mě omluvte, mám důležitý jednání. A možná bych věděl, kde by mohl být. Kde? Blíž, než jsem myslel. Chci, abyste zůstala tady. Věřte mi jako svý mámě. Já myslel, že jste táta. Zmlkni. Tak, Toníku, ty jsi myslel, že mě podfoukneš. Asi jste zapomněl, pane Provolone, že jsem vám za ty šperky dal poctivě peníze. Jo, ale za ty jsi měl dostat ty podprdy. Podprdy? Já vím, služky Nory. Connie, prosím. A bingo. A teď už ti žádnou tašku nedám, vím, jak by to zase dopadlo. Nevím, o čem to mluvíte, ale ty šperky si klidně nechte. No řekni, není úžasně velkorysej, vrací mi moje vlastní peníze. Hele, Connie, podívej. Tohle je ten pravej. Takže, ty mi vracíš tyhle mý vlastní šmuky, jo? Ano. Uvědomil jsem si, že žádné šperky na světě už pro mě nemají cenu, když jsem ztratil Terezu. Ten kluk je básník. Kdybyste ji potkal, vyřiďte ji, že ji pořád miluji, ale lituji, že jsem ji ranil. Tereza je v knihovně. Ona je tu? Jo, a je do tebe celá blázen. Oh, Anthony, je mi to tak líto. Ne, tohle všechno je moje vina. Já tam jdu. Možná je to Underwoodův šofér a nese mi prachy. Zastav. Dobrý den, chci se u vás ucházet o místo. Nechci být nezdvořilej, ale čekám jinou, důležitou návštěvu. Posaďte se. Příliš vás nezdržím, pane Provolone. Tady jsou mé reference. Dělám lehké domácí práce, vaření. A co dveře, nechodíte asi otvírat, nebo jo? No, sami pěkný doporučení, Roxano. Jak dlouho to děláte? Mým prvním zaměstnavatelem byl pan James Bonomo. Vzteklej Jimmy Bonomo?
Slyšíš, Žaldo, dělala usteklýho Jima. Pamatuješ ho, malej vsteklej? Jo, jo, hodnej chlápek, pamatuju ho. Byl by se nejradši rozdal. Kdy umřel? V 27. přece dostal křeslo. Tomu nevěřím. Dělal jsem v jeho partě jako řidič. Moje první práce u mafie. Tedy chci říct u fochu. To je pravda, Snepsi. Ne. Roxy? Pamatuješ si mě? No jak by ne? Přece bych nemohl. Byla si má první. Já... Tedy my. Tak co tomu říkáš, svět je tak malej? Víte, já jsem po ní úplně šílel, ale... Pak si mi zmizela a já nevím proč. No já... Nezdálo se mi, že prostředí, kde žiju, je vhodné pro mé dítě. Ty jsi měla dítě? Teď už je dospělá vlastně. Ach, bude se co nevidět vdávat. A to máš jistě velkou radost, Roxano. A kdo je ten šťastný? Jeden velmi schopný účetní. Vydělává 1400 měsíčně. Jo, jo, to je spousta prachu. Mm-hmm. Bacha, počkej. Hele, nejmenuje se čistě náhodou Toníček Roxano. Ty ho znáš? Jestli ho znám, občas se mi zdá, že znám akorát jeho. No jo, ale pak ty musíš být Terezina matka. Ty znáš Terezu taky? No, měl bych, když je to nakonec moje dcera. Tak ty to celý čas víš. Jako co? Že ty a já, že my... Vy to nechápete, šéfe? To dítě měla s váma. Tereza je skutečně vaše dcera. To já se vyznám. Ne, ne, to není možný. Vypadáš překvapeně. Dneska by mě nepřekvapilo vůbec nic. Ale říkal jsi, že víš, že je to tvá dcera. Věděl jsem, že říká, že je moje dcera, ale nevěděl jsem, že jsem její otec. Měla jsem ti to říct. Ale nebylo kdy, protože mě poslali do kláštera. Nepláč, nepláč, to nic, to nic. Dnešní den je horská dráha emocí. Můj otec chtěl, aby se Tereza narodila u jeptiše. Prý jsem přivedla rodinu do hamby. To teda musel být pěkný pitomec. Nechtěla jsem se vůbec jít, bála jsem se, že se budeš zlobit. A ne, Roxy, nezlobím se. Jenom přestaň plakat, prosím. Angelo, kdo je ta ženská? Nová služka. Nechtěla jsem, abys na ní byl zas až tak hodný. No. A proč pláče? Je šťastná, že bude dělat u nás. To jí přejde. Pojď. Je tu někdo, kdo tě tu rád uvidí. Kdo to je? Naše dcera. Tereza je tady? Mm. Jak to? Všechno začalo v 8:30. Buď ticha. Aldo, zavolej Terezu. Terezo! Vidíš, co musím snášet? Mami? Co tady děláš? Přišla jsem za tvým otcem. Otcem? Je na čase ti říct pravdu. Jsi dcerou Snepse Provolona. Pana Provolona? Oh, mami. Oh. Takže vám právě můžu říkat, taťko. Zkus to a zastřelím tě. Poslouchejte všichni, rádi bychom něco oznámili. Co to je, Liso? Thornton a já se budeme brát. Aldo, přines pár lahví šampaňskýho, musíme to oslavit. Mé dítě. Mé holčičky. Gratuluju, doktore. Kam se chystáte na líbánky? Dejte pozor, Connie. Z každého vokálu vám čouhá akcent. Hlavně to rychle skončeme. Chci se vrátit zpět do banky a odmítnout pár půjček. Jste si tím naprosto jist, poručíku? Hej, Tumi! Radši pojď sem k oknu. Přicházejí velký ryby. Bez pochyby O'Banionův gang. No. Jsme zřejmě očekávání. A nakonec to všechno dobře dopadlo. Obě mi holky se budou dávat. Jak to myslíš, obě?
Sofia má žena, to je Tereza, má dcera. Tvá dcera? Vím to teprve chvíli. Já taky. Když je to tvá dcera, kdo je její matka? Tady já. Ty máš dítě s novou služkou? Promiňte. Nepřicházíme snad nevhod? Ne, pánové, jen pojďte dál. Nesu ty bublinky, šéfe. Aldo, jsem šokován, alkohol je zakázán. Co pak si nikdy neslyšel o prohibici? Jak by ne, za co byste jinak koupil dům? Klast ne, teď ne. Před bankéři. Držíme to v domě jen kvůli křtění jacht. V dnešní době je tak těžké najít dobrý personál. A teď, když dovolíte, musím vyřídit něco s pány. Jo? Mám tady hovor na váš účet do Charlieho pětky. Zaplatíte hovorné 5 centů? Jo, spojte mi ho. Haló, pan Vendetti? Co máš pro mě novýho pětko? Tak už k tomu došlo, pane Vendetti. Jak jsme předpokládali. 4 drsňáci právě vyšli k Cepsovi. Díky, pětko. Za tohle máš u mě kilo. Mám kilo? Jo, děkuji vám, děkuji, díky, díky. Je to ložený, spřáh se s Aubenionem. Takže provolona zničíme a jdem na to hned. Mám kilo. Objednej pizzu, za hodinu jsem zpět. A až uvidíte svou kancelář. Máte tam sekretářku, telefon, krásnou vyhlídku na moře. A smíte užívat soukromý ředitelský záchod? Bez práva hlasovat. Co? Podívám se. No, předpokládali jsme, že budete fungovat spíš jako poradce. Než se v tom naučíte pohybovat. Něco jako tichý společník. No, dovolte. Za ty prachy, co vám chci dát, si snad zasloužím právo hlasovat. A když dovolíte, pánové, rád bych vás upozornil ještě na odstavec B. A ten... Ten prostě jen zbavuje banku veškeré odpovědnosti. Ano, kdyby pan Provolon... Kdyby pan Provolon něco? Způsobil právní potíže. Nechoďme kolem horké kaše, všichni dobře známe jeho kriminální minulost. Hej, Anthony, zdá se, že mi moc nevěřej. Podle tohohle ne. Ne, pane Provolone, ten dodatek slouží pro ochranu naši, tak i vaši. Tady to prosím podepište. Prosím. Ani hnout, ruce vzhůru, bando, a klid! Každou krysu, jak se hned sundáte. Poručíku, příjemné překvapení. To bych řekl. Zrovna dnes ráno jsem říkal Sofii, že musíme pozvat Tumiovi na čaj. Nemyslíte si snad, že chceme s těmito lidmi obchodovat, poručík? Jsme tu jen proto, že nám Provolone vyhrožoval. Je to tak, vyhrožoval nám násilím. Šetři dechem, kohoutku, kohoutek Frisket je střelec Aubenionova gengu. Je radost sledovat, jak vám to pálí, Tumi. Děkuji. A tento gentleman je slavný Sid Kudla Saperstein. To tedy promiňte. Hej, Sidé, řekni sír. Měl byste si prohlédnout co? Univerzitní klub, absolventi Harvardu, Národní výbor republikánů. Podívejme, Městské obchodní grémium, Správní rada Městské obchodní asociace, Státní rada finančních poradců, Výbor pro znovu zvolení Herberta Hoovera, Atletický klub. A 2 vstupenky na policejní bál? Buď to jste fakt bankéři, nebo nejšikovnější padělatelé, jaký znám. Doufám, že jste spokojen, poručíku. Tumi, já ti fakt uvěřil, že je to kohoutek Frisketty. Něco tu nehraje. Proč bys, Snaps Provolone, se scházel s bankéřem? Měl bych se za to stydět. Sklapni, Snapsy. Už to mám! Ta taška! Kluci, běžte na tu malou černou tašku. Tu, jak celý den cestuje do baráku a pak zas ven. Co je, Snapsy? Nervózní? Poručík!
poručíku, našli jsme ji. Přesně jak jsem předpokládal. Náš kámoš Snaps propíral přes jejich banku špinavý peníze. A tady máme důkaz. Připravte si foťáky, pánové. Kluci na direkci, budu po téhle akci absolutní jedička. No, kluci, s tím propíráním měl rech. Nerad to říkám, ale co jiného jsme čekali, když jsme si začali s gangstrem? Já, že jsem gangster. Přišli jste za mnou se svými smlouvami a dodatky a chtěli jste mě obrat o peníze. Kriste, jsem zvyklý jednat s mafiány, pašeráky a zabijáky, ale z vás jde strach. Ještě nikdo v životě mě tolik neurazil. Jseš ještě mladý. Jako vždy podělaný mavr, že tu mi? Jo, nevěděl jsem, že sbíráte dámský prádlo. Neboj se tu, my třeba tě v bance zaměstnají jako hlídače. Nandáme jim to rychle a tvrdě. Přežít nesmí žádný. Šáky na plyn, Dougane. Není vám nic, poručíku? Dobrý, nic mi není, jděte z cesty. Ale, pan Vendet. Nazdárek, tu mi. No tak, kluci, zvolte je. Anthony, líbilo se mi, jak si jim natrh zadek. Děkuji, pane. A jmenuji tě šéfem finančního oddělení firmy Provolone a spol. Pane, tati! Taková čest. Ne. Takže se vracíme k našemu biznesu, pane Provolone. Pana Provolona si nech od cesty. Od teďka jsem šéf. Ano, šéfe. Promiň, papa, snažil jsem se. Přítomné Liso a Terezo, berete si Tortona a Anthonyho za své právoplatné manžele před Bohem? Ano. Ano. Je-li zde někdo, kdo se domnívá, že by k těmto svazkům nemělo dojít, ať promluví nyní, nebo ať své mlčení zachová navždycky. Stát! Kdo jsi? Jsem Oskar. Zbavte se ho. Expeditně. Jakliv. Co to děláte? Nechte mě! Prohlašuji vaše sňatky za právoplatně uzavřené. Smíte políbit nevěstí.